vítám vás u dalšího zpravodajství televize Odra. Zhotovení nové moderní haly pro míčové sporty ve Studénce se zase o krok přiblížilo k cíli. V červnu byla dokončena studie a vizualizace. Nyní se pracuje na samotné projektové dokumentaci budovy. Hala pro míčové sporty bude stát mezi základní školou Sjednocení a zimním stadionem a bude splňovat rozměry pro hraní nejrůznějších halových sportů jako florbal, basketbal nebo volejbal. Ve Studénce by mohla stát do 3 let. V současné době máme vybraného dodavatele na zpracování kompletní projektové dokumentace, včetně stavebního povolení. V první fázi nám dodal studii, která udělala vizualizaci haly. Vykomunikovalo se společně se organizací SAK Studenka, lidmi tady v rámci stavebního odboru vzhled a vybavení té haly, tak aby mohlo se odsouhlasit to finální znění a následně, aby mohla proběhnout ta poslední fáze, a to je tvorba projektové dokumentace. V nové hale najdou návštěvníci také nové bezbariérové fit centrum. To původní pak bude sloužit jako kanceláře pro SAK Studenka. Prostory nad barem zimního stadionu pak budou v budoucnu zrekonstruovány pro nové ubytovací pokoje. Chceme v další fázi, nikoli v tady tohoto projektu, ale v samostatném projektu, připravit rekonstrukci těch ubytovacích kapacit na plnohodnotné pokoje, 2- až 3-lůžkové s vlastním sociálním zázemím, tak, aby splňovali už kritéria moderního bydlení, moderního pronájmu a byly využívány jak pro sportovní soustředění, tak i pro návštěvníky města, aby měli zajímavou možnost ubytování se širokým spektrem sportovních a kulturních aktivit. Během výstavby haly dojde k odstranění části zahrady základní školy Sjednocení. Ta bude ale zároveň rozšířena o další prostor. Co se týče školy Sjednocení, tak samozřejmě na jednu stranu jim bude ujmutá část zahrady, ta zadní část směrem k letnímu stadionu. Předpokládáme, že jim rozšíříme tu přední část zahrady o prostor, který je v současnosti až k tomu chodníku, který vede k zimnímu stadionu a je před stávajícím barem Krokodýl. Co se týče rozměru, tak bude jenom o něco málo menší. Kolik město hala bude stát, ale zatím není jisté. To se uvidí až v následujících měsících. Výstavba by měla být dokončena do 3 let. Nová stavba bude obsahovat také nová parkovací místa. Chodníky, které jsou ve městě již řadu let, jsou stářím popraskané a vyžadují rekonstrukci. Tu město postupně provádí již od minulého roku a v letošní etapě se vybuduje dalších 400 metrů. V minulém roce proběhla první etapa oprav chodníků ve městě. Ty původní jsou již staré, jeví značné známky opotřebení a nyní je město musí rekonstruovat. V minulém týdnu začaly práce na druhé etapě. Za posledních pár let se vybudovalo spousta nových chodníkových těles, řada se jí rekonstruuje a tady v sídlišti je to specifické v tom, že jsme se dohodli nebo přijali takový rozhodnutí, že budeme do každého rozpočtu v letech 2019, 2021, 2022 prosazovat prostředky, aby se postupně líté chodníky z lítého asfaltu rekonstruovaly na klasický AB povrch nebo pevnější, trvalnější povrch. Minulého týdne jsme začali s rekonstrukcí chodníku tady v areálu sídliště armádního generála Ludvíka Svobody. Navazujeme na předchozí etapu, která probíhala na podzim loňského roku. V loňském roce jsme takhle tímto způsobem spravili zhruba 500 metrů čtverečních chodníkových ploch. V letošním roce by se mělo ve městě nahradit dalších 400 metrů, za které město zaplatí 400 tisíc korun a hotovo by mělo být do 30. června. Jedinou komplikací je počasí. Dneska taky mělo být krásně, nebo nemělo pršet a pršelo od rána. Takže samozřejmě i ty firmy s tím nějakým způsobem pracují a bojují, ale předpokládám, že by neměl být problém, aby termín nebyl dodržen. Pokud to finanční prostředky dovolí, je to teď těžší, tak bychom rádi i v těch dalších 2 letech, vlastně co se týká tady areálu nebo lokality sídliště, přistoupili k maximální možné výměně těch lítých asfaltů za klasickou asfaltovou drť. Město by mělo ročně do rekonstrukcí chodníků investovat minimálně 500 tisíc korun. Ve 3. a 4. etapě by měly rekonstrukce probíhat opět na ulici generála Ludvíka Svobody, poštovní a dalších ve stejné lokalitě.
24. června proběhne na náměstí Republiky tradiční Slezský rynek. Těšit se můžete na nabídku čerstvých potravin a produktů českých a regionálních výrobců nebo na zabíjačkové ochutnávky a speciality. Začátek bude od 8 hodin ráno. 25. června proběhne 11. zasedání zastupitelstva města Studénky. To se tentokrát uskuteční v Dělnickém domě. Zastupitelé budou projednávat 22 bodů. Začátek bude v 15 hodin. 26. června se uskuteční tradiční zahájení léta na zahradě u Dělnického domu ve Studénce. Diskotéka je naplánována na 9. hodinu večer a o hudbu se tentokrát postará DJ Srb, kterého můžete znát například z rádia Helax. Hurá na prázdniny a kinologie dětem. To je název akce, která proběhne 27. června v areálu Radaru ve Studénce. Na programu budou soutěže pro děti, vzduchová střelnice a také soutěž o nejkrásnějšího plyšového psa a prezentace aktivit některých městských spolků. Začátek bude od 14 hodin. Sach Studénka si pro nejmenší přichystal akci Hurá na prázdniny. 1. července se děti mohou těšit na pravou letní zábavu na koupáku. Odpoledne tak pro ně bude přichystána zábava nejen ve vodě, ale i mimo ni. Začátek bude od 16 hodin v areálu přírodního koupaliště. Netradičním závěrečným vystoupením ukončili někteří žáci základní umělecké školy Komenského ve Studénce své 7leté hudební vzdělání. Absolventský koncert probíhal ve zvláštním režimu a naše kamera byla u toho. Absolventský koncert žáků, který se konal 16. června v sále základní umělecké školy, byl pro studenty netradiční. Pravidelně probíhal před zraky nadšených rodičů, letos však kvůli vydaným opatřením žáci hráli pouze před kamerou. V letošním školním roce bylo všechno tak nějak zkomplikováno a hlavně, když nám končí školní rok, tak vrcholí právě těmi absolventskými vystoupeními. Protože škola je již otevřená, ale absolventi zatím nemůžeme pořádat nějaké větší koncerty, tak jsme se dohodli, že si takový absolventský koncert dopřejeme formou natáčení jednotlivých absolventů. Koncertování probíhalo téměř celý den. Od ranních hodin se postupně představilo 16 studentů hudební výchovy, kteří si připravili 2 až 3 skladby. Ne všichni žáci se toho zúčastnili, protože je to poměrně nová situace, na kterou nejsou zvyklí. Je to natáčení pouze před naším štábem, bez účasti těch rodičů, bez účasti těch blízkých hostů, takže někteří nechtěli, ale i přesto se tady dneska představí 16 absolventů. Slyšeli jsme, nebo budeme slyšet převážně hru na klavír, hru na akordeon, byli tady zpěváci, kytaristé a žáci, kteří absolvovali hru na elektronické klávesové nástroje. Děti jsou ve škole vzdělávány i v hudební nauce, která je pro hru na hudební nástroje základem. Mezi ty další, na nějž se zde mohou naučit hrát, patří dechové a také bicí nástroje. Mnozí učitelé ovládají hru na více nástrojů. Já tady učím už víc jak 40 let, učím hlavně kytary, ale jelikož jsem dělal 2 nástroje, tak jsem schopen učit i klarinety, saxofony a i zobcové flétny, takže takový všestranný učitel. Já si myslím, že podle těch absolventů, jak jsme dneska slyšeli, tak velice hezky. Samozřejmě máme talenty, máme děti, které mají k tomu trošku jako ten menší vztah, ale většinou jako dospějeme k tomu, že dosáhnou nějaké té úrovně a hlavním cílem teda u nás je, aby si byli schopni zahrát pokud možno ty svoje oblíbené písničky a takové prostě hudbu, která se jim líbí. Na kytaru hraju, protože vlastně to máme v rodině, jako rodina hraje taky pár lidí na kytaru. Přemýšlel jsem jako jednu dobu i nad elektrickou kytaru, která mě taky celkem láká, ale možná v budoucnu. Já jsem si měl vybrat, jakože na co budu hrát, když půjdu na základku, tak jsem si všiml vlastně vzdálené sestřenice, že hraje na akordeon, tak jsem chtěl hrát taky. Studium je rozděleno do 2 studijních cyklů. První, určený pro 7leté žáky, trvá 7 let. Od prvních jednoduchých skladeb se děti dopracují až k absolventskému koncertu. Některé skladby jsou však během na dlouhou trať. Program, který dnes tady hrají, nebo budou někteří ještě hrát, studují někteří rok, někteří rok a půl. Není to věc, která je, řekněme, za měsíc, za 2, tak rychle se to nelze naučit, protože už jsou to obtížné repertoáry.
repertoáry odpovídající vlastně tomu věku těch dětí zhruba ve 14 letech. Pokud ti žáci odabsolvují, mohou pokračovat ve studiu na druhém stupni a tohle studium je 4 leté, na konci toho 4. ročníku je také absolutorium, takže od nás odcházejí vlastně po ukončení obou cyklů zhruba žáci, kteří už mají 18 let. Žáci základní umělecké školy se často zúčastňují také soutěží nebo hostují v různých uskupeních. Mnozí plánují založení hudební skupiny a také pozdější studium na konzervatoři. Od nás je to pro dnešek vše. Příští týden se budu těšit u prvních letních zpráv. Mějte hezký zbytek dne.